Servus lidi, vítám vás u další videa z naší Chill Series, no a v dnešním videu se pokusíme zdolat klacka Van Helsinga v 13. patře, pak jsem taky dal přerozdělovače Robina ve věži, takže bychom se mohli posunout i ve věžích zase kousek dál, ideálně k malé mořské vidělici, ale uvidíme, možná nás zastaví ještě předtím nějaký obratňák, no a ve skinných pozemkách by to samozřejmě taky chtělo tam trošku zapracovat, takže se budeme se o to snažit zkrátka. Dobrá tady, co se týče novinek. Tak myslím, že už jsem se. Jo, novinky od minulého videa jsou to, že jsem si našel hrdozvěře, takže už i ve světle zařazujeme druhý rychlostní stupeň a vylepšujeme dalšího mazlíčka. V zemi ještě absolutně osinečku na ten čtvrtek nestíhám, protože já tady to vydotočím ve středu, ale to rozhodně neklapne. Takže osinečka bude až příští týden. Tady máme ještě spoustu času s kokohenem a tady s chobošefem taky ještě. Takže mazlíčci jsou najetí parádně, tady jsem akorát už kámo dvakrát po sobě zapomněl najít šnekumlata v úterý v noci, takže to budu muset udělat příští úterý. Ale jinak si myslím, že ty mazlíčky kompletují docela svědomitě, tady ty všechny, to jsou všechno podzimní nebo zimní nebo další takovýhle podivní mazlíčci. Takže tak, jinak co se týče vybavenosti postavy, tak si myslím, že to začíná vypadat docela dobře, protože jak už neexpíme moc rychle, tak nebo ne tak rychle jako na začátku, tak už mám docela solidní epiky, mám tady krásný štít, relativně novej, krásný bodky, krásný rukavice, relativně krásnou helmu, ale ta není úplně ideální, ale jako dobrá. Náhrdelník, opasek, prsten a talisman mám tady teda ještě připravený, až mi padne nějaký drahokam, za který bych to mohl vyměnit, abych to nemusel zbytečně vyjímat. To znamená, kromě brnka a bod, který se oboje dvoje na výdrž, což je docela vtipný, tak mám ty staty rozdělený relativně rozumně. Tak jsem full epic, novej víceméně, takže to mám velkou radost z toho. No a doufám, že to dneska projeví i v těch pozemkách. Jinak kámo zase prostě obchodník absolutně nespolupracuje, takže ale já jsem rád, že za ty skipy aspoň jako nemusím vyhazovat houby, protože to by mě opravdu, no jakože není podle mě potřeba na této nebo v této sérii na této postavě do toho rvat nějaký těžký houby. Jinak co se týče podsvětí, tak už vylepšuju srdce temnoty na 10. Popravdě nevím, co se teďka bude za eventy, houbičky, epické úlohy, XPčka, přesýpací hodiny a goldy a duše. Let's go, takže budu na ten víkend pušovat, posvětí, udělám srdce temnoty na 10, pak si jenom co si najde duše, tak hodím extraktor na 10 a pak ještě nafarmím co nejvíc duší, takže bys toho zase mohl být gladiátor a všechny ty tři budovy na 11, což by bylo docela top, zase by nás to kousek posunulo, takže o to se budu tady ten víkend snažit, samozřejmě pojedu asi na goldy, předpokládám, protože pětinásobek goldů zase vždycky hodí, uvidím ještě kolik, možná, no, těžko říct, rozhodnu se až podle toho, kolik mě bude padat expů a kolik mě bude padat goldů. Dobrá tedy, takže to by byly novinky na postavě, hlava bobáka už netočím, protože není důvod. No a my se teda můžeme podívat do těch pozemek. Možná bych začal tím klackem Van Helsingem, protože jsem na něj měl docela solidní pokusy. Já myslím, že mám docela velký rozptyl na Wow. Netka jako první pokus mohl takhle krásně padnout a nepadl, jo? Tak to gratuluju. Já jsem úplně jsem chtěl začít fandit, že to je dobrý pokus, protože jsem viděl velký kritik, ale úplně jsem si neuvědomil, že to byl jako klacek, kdo mi dal velký kritik a ne já jemu. Takže ještě jsem za sebe neudělal naprostý dementa a pojď! Kámo! Dobrý pokusy, hnedka takhle za začátku. Nečekal jsem takovýhle rychlej start, pojď! Děláš si ze mě piču? To zase bude kámo 15 pokusů, který mi totálně vypálí oči, protože to prostě vždycky nepovede akorát jedna poslední věc. Ale myslím si, že by to neměl být jako žádný problém, protože už jsme ho třikrát málem dali. Stačila poslední hřebíček do jeho rakve, ale bohužel jsem ho nikdy nezatloukl, takže uvidíme kolik. Pojď! Ty vole, kritik za 7 mega, to je hodně. Zase bych tady jako nechtěl na sledování těch soubojů strávit svoje mládí, takže pokud ten souboj půjde do kopru instantně, tak to budu asi takhle jako přeskakovat. Ale rád bych viděl takhle live, protože to má, ty souboje jsou relativně akční, tak bych rád viděl, jak ho dáme a trošku zafandil, ale teďka se nám tak nějak lehoučce přestalo dařit, což není úplně ideální, kámo, mohl bys mi dát třeba jako jeden pokus, kdy nedáš ani jeden kritik, ty retarde. Kámo, ty magi nesnáším, když nehraju mága. A heleme se, no jejda, nová zbranička a dva levely up, ale to si myslím, to je velmi příjemné, dokonce s hezkým rozptylem, takže já vyvrtám zásuvku, protože ta si myslím, že je opravdu hezká. A tady můžeme výjmout drahokam, klidně takhle, vylepšíme zbraň, samozřejmě očarujem. No a to by to, myslím, že hezký začátek tohoto videa, ale obávám se, že Koma Commander
tady mám, what? What? Cože? Wow. Ale asi bych potřeboval, kámo, brnko na výdrž, teda na výdrž ho mám, na sílu, protože mám trošku špatně na něj rozvržený staty, ale to by možná, jako nebudu to dávat moc hub, ale kdyby padlo, tak si myslím, že by nám to hodně pomohlo, jenom že mi nepadá, kámo, ne že mi nepadá brnko na výdrž, ale... Dobra, kámo, to má tak na hovno brnění. A musel bych do toho dát 50 hub, no tak to seru, kámo. Kdyby to mělo dobrý brnění, tak bych to vzal, ale s tímhle tím brnkem to brát nebudu, protože, sorry. Jakože, hezký překvapení, děkuji, o, tohle je taky hezký překvapení, ale za tolik hub, kolik by do toho musel dát, se mi to asi úplně nevyplatí. Dobrá tady, takže to by bylo, tady si brnčko máme, opět zase žádný super brnko, ale nechce se mi do toho dávat jako... kotel hub, ale teďka si myslím, že už je staty, máme na Koma Commandera relativně hezky rozvržený a jako vypadá, že by se mu docela chtělo padnout, tak uvidíme, zkusíme, možná bych zkusil třeba tak jenom do 3400 a pak by šel někam jinam a vrátil bych se k němu zase ke konci videa, abyste mi neutekli v průběhu, kámo, mě ta webka tak sere, už jsem to říkal v minulém videu, který jsem točil před chvílou, proč prostě vole modrá, já si budu muset nosit, kámo, žlutý trikávy, aby prostě, aby mi to nekurvilo takhle ten, ty barvy v tom obraze, no. Smolíček pak, kámo, vážně. A nebo koupit foťák za 20 000, to je taky možnost, let's go. Tak, jak to tady vypadá s masovým vrahem, jak jsem říkal, při rozdělovače Robina jsem dal na free pokus, OK, masový vrah, much, nebo jak se jmenoval ten retoš, tak padl úplně krásně a můžeme tady rovnou Márovi výmout, nebo vyměnit brnko, protože toto je za těch 10 houbiček si myslím, že solidní upgrade. No a máme tady popelku, teďka by tady mělo být relativně hodně varů, což s tím, že jsem si pěkně vyboostil sílu, tak by mohlo být docela v pohodě, což se ukazuje jako pravdivé tvrzení a tady hnedka brnko, který Kunigunda ještě neměl se slotem, takže Kunigunda už chybí jenom, víte co, zbraň se slotem a můžu samozřejmě ještě potřebuji vytěžit ty drahokamy, což není úplně občas jednoduchá záležitost, ale dříve nebo později to padne a to jsou pořád jako relativně dobrý upgrade na ty pomocníky, takže by nám to pak mohlo pomoct v dalších soubojích. Easy další var padnul a ty vole, no... Jako počkám, jestli mi nepadne třeba jiný jako helma na Kunigundu se slotem, ale to by se jako docela hodně hodilo, protože to tam má prostě na všechno nějakou starou helmu. Přiznávám, že vrtat do toho slot za 25 hub se mi opravdu nechce, ale jako tý Kunigundě si myslím, že by to pomohlo. Tak, Bronicorn, OK, krásný, jo, to už je asi jako 100 000 pásek za poslední dvě videa, co nám padl na Máru, takže ten rozhodně měnit nebudeme a wow, OK. Docela se nám to rozpadlo, řekl bych. A wow, to je taky docela dobrý. Jejda. Ale kámo, já nechci vrtat slot do itemů pro pomocníky, pokud to není bezpodmínečně jako úplně maximálně nutný. Takže bych se toho rád vyvaroval, ale uvidíme. Zatím to dělat nebudu, zatím se nám daří i bez toho. Rozhodneme se, když tak po cestě, v průběhu videa. Tak, zkusíme 12 hobiček do Mizerona, který teda je bohužel lučišník, já doufám, že to pro nás nebude jako absolutní totální stopka, protože bych se chtěl dostat aspoň k výlici dneska v tomto videu, ale pokud by to náhodou nešlo, tak ho prostě zase dám na free pokus a zase se ve věžích dál posuneme až v dalším videu. Dobrá, takže Mizeron zatím úplně nefituje. Můžeme se podívat ještě do stěných pozemek, na vůdce pirátů, já jsem tady dal chobotničku na free pokus opět, nebo možná mě to, jako ubilo mi pár hub od minulého videa, protože jsem si, ačkoliv jsem říkal, že to dělat nebudu, tak jsem si hledal nějaký expící věci, padlo mi úplný pred za to, jakože za ty houby, který jsem do toho dal, ale to se bohužel jako občas stává, no. Tak, škoda, že to není na Máru, to by mi se to hodně šiklo. Je to na Kunigundu a má to životy plus 1%, jako za 10 houbiček a tak asi můžeme. Nevím, jestli ty jako 1% životu Kunigundu nějak pomůže, ale budu doufat, že jo. No a můžeme mrknout i na další pozemka, protože ty by měly být tak nějak plus minus stejně těžký jako, nebo spíš možná stejně lehký, těžko říct, jak je to formulovat, jako vůdce pirátů. Oh yes, děkuji pane. Ale Kunigunda má teďka nové bodky, takže to já úplně, tyto bodky samochodky se mi bohužel nehodí. A máme tady už konečně něco jiného než lučišníka, baženýho draka, ale jako vlastně v minulým videu, nebo před minulým, myslím, že to bylo minulý video, tak jsem se těšil, wow, další body na průzkumníka, těšil jsem se z toho, že mám vara,
a nakonec jsem na něj dal víc houbiček než na většinu průzkumníků, každopádně bažinej drak padl velmi rychle. No a bažina Gorgona hnedka po bažiným drakovi, tady je to teda extrémně what the fuck? Jeba, ne? What? No já si myslím. No já si myslím, že bych měl přežít aspoň dvě rány. No jakože ne, aspoň dvě rány, ale že dvě rány bych měl přežít, pokud to nebudou. Proč jsem si kámo nerozklikal ty staty, ty vole, už mohla být dole. Pozdě honit bych a yes. Fuck. Dobrý no, co očarování, jsme na tom furt dobře? Dobré. Nic z důležitých věcí jsme na pomocníkách neměnili, takže pohodička. A sobě jsem si věci očaroval. Tak, zkusíme tu Gorgonu, no 50 000 HPček, to nebylo úplně to, co bych chtěl vidět, teda chtěl bych ji zdolat o 50 000, ale ne jí nechat 50 000. Zkusíme do 3300, pokud by to neklaplo, tak můžeme mrknout ještě na to druhý podzemko, s tím, co tam máme. Ne dneska, dobrá tedy. Mrknu tady, jo tady je to zase lučišník, ok. Wow. To se mi docela líbí, dokonce i s kvalitkou, takže to rozhodně hodím na sebe, vytáhnu to asi za houbičky. Tak, děkuji, abych měl ještě železo i krystal. Krystalů mám ještě myslím dost, ale železa mám málo, ale naštěstí na vylepšení to stačilo. Tak, rovnou ji očarujeme. Takže krásný páseček, no a pokračujeme dál, tady je další ručišník, ohavný gremlin, hoši, jako fakt mě bavíte tady v tom stejném pozemku, ale dokud vás zdolávám relativně za málo houbiček, tak jsem ochotný vás tady tolerovat, ale pak už nebudu, takže mě moc nezlobte. No. Zkusíme ještě pět možná a... Já si myslím, že ta Gorgona by spíš mohla jít, no, tady ty vajaty, proti těm lučišníkům s tím varem, to jako úplně nechceš, ale samozřejmě já Gorgonce musím dát taky nějaký kritičky, aby to padlo. Mám rozpil až za rok, ale prostě velký kritiky nedám. Já nevím kolik, jestli 6 mega, jestli bych jim mohl vzít, těžko říct. Jako podle mě mohl, ale... Pojď! Protože to je furt moc, kurva. To je furt moc. Ne. Jaký tak dávám kritiky Gorgoně? No, 1.7 na první ránu, to je dobré. Pojď! Ty vole, jak to můžeš tak prokaučovat zase? My god. Fuck. Dobrá, tak zkusíme 60 a pak bych Gorgonu už asi nechal Gorgonou, ačkoliv ty podzemka za ní bychom asi ještě dát mohli, tak to zase úplně nechci hrotit přes koleno, víte jak? No, tohle asi úplně nepůjde, ale... Slíbil jsem, že na konci, nebo ke konci zdolávání, možná ještě můžeme toho Mizerona zkusit, kdyby nám z něj padly nějaký goldíky, ale tam dám asi jenom 10 houbiček a víc už ho pokoušet nebudu, protože pokud se mu zkrátka nebude chtít padnout, no ale tyjo, jemu se docela chce, ale opět by se museli posnažit všichni pomocníci i já v jednom jediném pokusu, což to takováhle konstelace hvězd, ty vole, nevím jestli přijde v dohledné době, takže se mrkneme ještě na závěr na toho komu komandéra. Staty mám naklikaný víceméně, jsem vyšší level, takže víc HPček, větší damage. Já si myslím, že koma, kdyby nám padl, tak to by byl opravdu krásný závěr videa, protože jsem popravdě s tím vůbec nepočítal, že bych ho dával takhle rozumně dobře. Spíš jsem si myslel, že ho nebudu dávat vůbec, ale tak to vypadá jakože... Dobře hro, dobře mě dneska dáváš, no, hezký pokusy. Na Gorgonku, na koma komandéra, jo, to jsem si přesně myslel, že to takhle dopadne. Jako těch pár statů by mi teďka jako nepomohlo, no, si myslím. Na klidu to by mi určitě nepomohlo. Bych potřeboval o trošku větší roll tam někam loupnout, aby těch 100 000 padlo navíc, ale to se bohužel nestalo. Come on, prosím, to by byly ještě krásný dva levlíky, takhle pěkně domů. Ne? Chtěl jsem skončit na 3200, ale tyhle ten koma docela by si to zasloužil, tyjo. No, myslím si, že kdybych měl tady toho mazlíčka, tak by to stačilo. Ale já jsem retard a zapomněl jsem na něj už dvakrát po sobě. Takže kvůli tomu mě koma komandér bude stát ještě o nějakou tu hubku víc, než jsem původně počítal. Pojď, udělej nám hezký závěr videa. Nějaký hezký epic, brnko, který ještě nemáme, to by bylo krásný. Mimochodem vím, že budou epické questy, takže zase nějaký epiky nafarmíme. Třeba to bude aspoň jeden epik, který bude reálně použitelný. To by bylo opravdu krásný, ale... Poslední epický úkoly mi teda moc nedopřáli. Spíš to byla jako naprostá tragédie. Come on! Já už ani nemám jak to komentovat, kámo. Potom, co jsi mi úplně... Přišel jsem ohlas po tom pokusu
který jsme tady nadhodila. To byl takzvaný jebejtovací pokus. To je kámo jeden jediný blok navíc, nebo někde nějaký kritik utrousit místo normálního hitu, ale... OK, dneska si budeme přemoženi, protože, no... Ten var je tak strašně konzistentní, až mi je z toho špatně, ty vole. Bída. Bída se sestala na náš kraj. Počkáme ještě 18 sekund na poslední free pokus a tímto video uzavřeme. Poslední, která z toho houbiček se úplně dařilo, ale předtím to padalo hezky, takže já jsem relativně spokojený. Ve věžích ještě se máme hodně co posouvat, protože tady bude tady tenhle ten frajer, pak tam bude malá mořská vílice a pak je zase super dlouhá série varů, myslím teda, možná nějaký mák, ale hlavně varové. Takže já do té doby další video budu točit v pondělí. Já do té doby ještě snad pohledám zbývající drahokamy na Kunigundu, možná trošku ještě vylepším Berta, samozřejmě vylepším sebe, protože bude Gold Event, takže si myslím, že nás bude čekat po víkendu opravdu krásný velký zvolávání zase. Určitě, já toho Koma Komandéra možná nebudu zkoušet na free pokus a nechám si ho zase do příštího jubilejního 10. videa. Maximálně budu zkoušet buď toho Mizerona, anebo tady Bažinou Gorgonu, jsou si asi v offscreenu docela pohraju. Dobrá tady, děkuji vám moc za sledování tohoto videa, doufám, že vás bavilo, protože pokud ano, tak mu rozhodně dejte like, za to budu opravdu rád, no a my se teda vidíme v pondělí u dalšího videa z Chill Series, takže užívejte léto a zatím, čau.